Zdravím všechny malé i velké diváky. V dnešním videu si ukážeme, jak si pomocí základní a velice jednoduché techniky Kumihimo vyrobit takovýto náramek. Budeme potřebovat 4 šňůrky dlouhé přibližně 80 cm, 2 šňůrky na zapínání dlouhé 20 cm a dále budeme potřebovat Kumihimo disk, lepidlo a nůžky. Srovnáme si všechny konce dlouhých pramenů k sobě a pomocí krátké šňůrky vytvoříme uprostřed takzvanou liščí smyčku. Protáhneme středovým otvorem Kumihimo disku. Jednotlivé prameny vložíme do zářezu na disku a vytvoříme takovýto kříž. Samotné pletení se skládá ze dvou kroků a jedné otočky disku. Krok číslo 1. Pravou rukou vyjmeme pravý horní pramen a vložíme ho do zářezu vpravo dole. Krok číslo 2. Levou rukou vyjmeme levý spodní pramen a vložíme ho do zářezu vlevo nahoře. Otočíme disk o 90 stupňů proti směru hodinových ručiček. Tyto kroky opakujeme až do spletení požadované délky. Během splétání je důležité udržovat střed kříže ve středu kruhu a jednotlivé prameny rovnoměrně napnuté. Před samotným měřením náramek natáhneme. Jeho délka se zvětší v závislosti, jak moc nebo málo jsme při splétání utahovali prameny. Po dosažení požadované délky náramek vyjmeme. Jednou rukou si přidržujeme konec úpletu, aby se nám jednotlivé prameny nerozmotaly. Na ukončení použijeme druhou krátkou šňůrku. Já jsem použila jinou barvu pro lepší názornost. Na šňůrce vytvoříme očko a přiložíme ke konci úpletu. Vybereme jeden z pramenů a vytvoříme 3 až 4 závity kolem náramku a očka. Konec pramene provlékneme očkem, pomocí kterého tento pramen protáhneme skrz závit. Vytaženého pramene zámek dotáhneme. Vybereme dva prameny na ukončení náramku a zbytek odstřihneme. Zastřižené místo zpevníme lepidlem. Na obou koncích náramku vytvoříme klasický uzel. Důležité je, aby oba konce byly stejně dlouhé, v našem případě 6 cm.
Nakonec vytvoříme zámek náramku a k tomu použijeme poslední šňůrku. Modré konce náramku dáme přes sebe a kolem nich přeložíme šňůrky zámku tak, aby na jedné straně vzniklo očko a na druhé vedl jeden konec pod modrými šňůrkami náramku. Tento konec šňůrky přeložíme přes druhý a protáhneme zpátky pod náramek a skrz očko nahoru. Stejný postup opakujeme a tentokrát z druhé strany. Takovýchto uzlů vytvoříme 4 až 5. Píme a poté odstřihneme. Založení šňůrek na začátku splétání získáme různé vzory. Při tvorbě barevných kombinací se fantazii mezi nekladou. Pokud je pro vás náš návod inspirativní, nezapomeňte kliknout na odebírat, aby vám žádný další neunikl. Ať se vám dílo daří!